Tak z toho kříka odcentruju, vole. Blafovat mi maximálně 14 sekund. Já jsem se předekl, já jsem chtěl říct, tak 0,4 Hodně, ne, ty vole, mě chtěl za slovo kulačníku, vole. často se řekl teďka během posledních 5 minut. Ne, to je to připadá neuvěřitelné, vole, ale ten rozdíl, to proč to připadá neuvěřitelné, vole, že hraje hry místo, aby se na to díval, kdyby se na to díval a viděl, že to ti chlapi neumí, jak ti to tak divně připadá nebude. Dobře, tak za poslední 5 minut jsem kecal pičově. Ale řekni mi jednu věc, vole. Řekni mi jednu věc, vole. V naší lize, vole. Do naší ligy, když jsem útočný, vole, a vidím, že ty kochači se mě nepřistupují, vole. Tak mu to klíčku neudělám, vole. Nemáš fundovat. Na našem fotbálku, vole. Ne, na našem fotbálku, vole. Víš, že dostane balón. A v momentě, kdy dostane, vole, tak tě mu... Tak rukou. A přistoupí k němu obránce, vole. A tak Míšu za mě, ne, Míša mám to úplně špatně, vole. Já dostanu balón, vole. Dostanu balón. A přistoupí k... Ne, přistoupí k obránce, a je tam obránce, vole. V normálním fotbale, jako je to v televizi, tak ten obránce ho stínuje. No, proč? Aby právě ho nepavloval, vole. Ne, proč? Protože v normálním fotbale, na našem fotbale... Ondra, no jenom do té doby, než si je jistý, že mu ten balon dokáže ukopnout, do té doby ho stínuje. Přesně tak, protože v okamžiku, kdy začneš napadat, tak taky je větší riziko, že on ti udělá tu kličku, nebo že ti... Nebo že ho svaluje. Filipe, všimni si, vole, v naší lize, vole, ten člověk dostane, nebo ne v naší lize. Liga není až tak... Ne. Dobrý šalon, vole. Špatně. Ale to není dobrá liga na přijímání, vole. Dostane křídelní, vole, midfielder, nebo útočný, vole, a ten obránce a stínuje ho, vole, do 11, vole, a stínuje ho, vole, do vápna. Tak se na to podívej, vole. Já se na to A stínuje ho, vole, pořád. Do prdele, na našem fotbálku, vole, stínoval si z někoho, vole, 6 metrů. Ne, nestínoval jsem ani pičou, vole, centimetr, vole. To já se na to vysrám. Dostane balón, vole. Neuběhám. Dostane balón a než má šanci zpracovat, ustřelím ty vole s tím balónem, vole. Že to je zase menší hřiště, jako kde snaží být dřív u toho chlapa, když vidí, že mu jde ten centr, ale když ti běží na velkém hřišti... Když hráme 4-4, uděláš to, vole, neuděláš to, vole, protože když to zkusíš, tak tě oběhneme, vole. Nebo jen, to aspoň zkusíme tě oběhnout. Tomu rozumím, Já čo? tě určitě neoběhnu, ale jen fakt to můžu. Tomu rozumím jenom fakt za předpokladu, že vím, že naproti mě je technicky vyspělý hráč, který mě obejde o půlnoci, když ho probudím. Fakt. Na to ti český obránce si myslím po každé, vole. Ale já fakt nechápu českého obránce, který tam prostě běží a místo abych ho zajel. Já nevím, já to beru tak, že oni si myslí, že já ho zajet, vole, dostaneš žlutku, ne. Já si myslím, že oni si myslí, že já když udělám ten krok dopředu, tak on mě automaticky udělá. Nemůže udělat krok dopředu, vole. To znamená, že oni 6 sekund Ty bys měl jako obránce spíš počkat. Ale jo, ale to počkat, co udělá ten útočník a na to reagovat a být připravený. Než abys ty dělal ten první move. V okamžiku, kdy ty uděláš první move, tak si ty vyprcá jak malé. Ale jo, ono se to vyplatí, ale tak podle mě jako z laického hlediska to je prostě špatně, vole, protože já tam vidím, že ten obránce prostě ho stínuje, vole. No nemůže ho stínovat. A jenom ustupuje, vole, Ale jenom chvíli prostě, jenom dočasně. Ne chvíli, vole, on ustupuje piče 4 tak pak to dělá špatně, vole, trenér po něm chce, aby ustupoval chvíli. A potom, vole, tam stojí nějaký pičus, vole, jako mám na drese 7, vole, tak jsem Ronaldo, vole. To začnu, vole, takhle tancovat, vole. A ten koko tam stojí, vole. On se fakt bojí, že kdyby udělal ten krok dopředu,
Takže Ronaldo ho okamžitě v ten moment, vole. Jenomže fotbal není jako házená, vole, že když ho obejmeš, chytneš, vole, taky písnou devítku, nebo jak se to jmenuje, a jede se dál, vole. Ondro, on právě dělá ten bicykl, aby tě donutil udělat ten krok. Aby tě rozhýbal, abys nevěděl, kam půjde. Ale současně si ten balon pořád pokrývá, že Já tomu rozumím. Já jsem to fakt hrál, jako. Jo, smrdík. Ale mohlo by, jo. Ne, já tomu rozumím, já jsem to fakt hrál. Já vím, že když obránce udělá krok, tak útočník je o půl sekundy dopředu, protože on ví, jako jeden krok a má tady volno. Tomu rozumím, vole. Ale fakt je to tak opravdu. Je to takové pravidlo, vole, že opravdu, vole, když útočník nebo obránce, vole, udělá ten jeden krok, vole, takže ho ten útočník vždycky objede, vole. Ne vždycky, ale větší šance, že ho objede. Než když počkáš, ten move udělá. Mně se to právě zdá, vole, nesmysl. Ty s ním musíš couvat, protože ten útočník má rychlost, vole. Ale do prdele, Ty se nesmíš otočit, Míšo, bráníš Ronalda. No jako fauluju, vole, protože musím ho bránit jinak. Přesně. Já bych to Když nevydržel. fauluješ, tak je standardní situace, Ty vydržíš to, vole, že proti tobě si nějaká píča, vole, s kohoutem na hlavě, vole, a dělá tohle, vole. Píča s kohoutem na hlavě je jeden z nejlepších fotbalistů historie. Fajn, ale já si nemyslím, že kdybych udělal ten krok dopředu, vole, takže mě v ten moment objede. Objede mě? Jo. Ty vole, Fakt? S prstem v nose, vole. S druhým v zadku, vole. To znamená, že S jednou přivázanou prdeli. to znamená, že každý krok dozadu, který já udělám, zvyšuje moje šance jako obránce, že ho obráním. Right? musíš je dělat menší, než dělá on, tak se dostane k sobě, vole. Tak ho necháš přijít sobě. Jo,